Na Střeleckém ostrově je opět v provozu letní kino. Na zahájení jeho provozu bylo úplně nabito. Vyvedlo se totiž počasí a na programu byl Svirákův Kuky se vrací. Další večery vám může zpříjemnit Protektor nebo Léto s kovbojem. Vysílá se vždycky za každého počasí. Je tedy jinak část hlediště bude krytá v případě toho, že bude pršet. Samozřejmě lidi si ještě můžou přinést deštníky a další věci. Kapacita je 200 míst s tím, že samozřejmě lidi si můžou vlastně přinést deky, můžou se na zem, jakkoliv se jim zlíbí. Program jsme sestavovali tak, aby si vlastně vybral každý, jednak teda pražené všeho věku a všeho zájmu a druhá i turisti, takže vlastně některé české filmy budou s anglickými titulky, budou tady klasické české filmy, novinky, klasické zahraniční filmy, novinky, filmy pro děti. A ten, komu by filmová nabídka byla málo, je zván i na nejrůznější společenské akce a pravidelné koncerty. Každý čtvrtek bude koncert, vždycky kapely, která, nebo hudba vlastně té kapely poté zazní vlastně v tom daném filmu. Takže příští čtvrtek bude například kapela Cirkus Xindl, následovat bude film Mamas a Papas a takhle vlastně každý čtvrtek bude to pořád stejný scénář, vždycky si bude kapela a ta hudba poté té kapely poté zazní v tom daném filmu toho večera. Dáváte o prázdninách přednost letním kinům před klasickým? Určitě, když je na to počasí, tak není co řešit. Co říkáte na tu cenu? Má být nižší, ale myslím si, že občas se to dá. Já mám studentskou slavu, takže je to ještě dobrý. No, dávám, určitě. Jsem teda poprvé tady, takže nemám moc zkušeností, ale je to určitě lepší. Já se k tomu dá dát pivko, že jo, nemusí člověk sedět vevnitř. Je to hezký, dobrý nápad. Co říkáte na cenu 89 korun? No, mě to vyhovuje, tak je to v porovnání s normálním kinem dost levnější a má to dost lepší atmosféru. Když je hodně velký vedro, tak bych radši šla do té klimatizace. A pokud teda, no, tak jde to, no. Ale je to příjemnější. Tady je nádherný prostředí na to kino, to se mi moc líbí. A cena je báječná, no, za stovku na takový pěkný film, to je super. Desítky zajímavých filmů a koncerty budou na Střeleckém ostrově nabízeny až do konce září. Pro ještě lepší kulturní zážitek se na místě můžete osvěžit pivem a dát si něco dobrého na zub.